S novou halou, logem a názvem přišel i nový fanklub Chomutovských Pirátů. Ten má napříště formu občanského sdružení, nové webové stránky na adrese piratskeserce.cz a kdokoliv bude mít zájem, může se stát členem tohoto zbrusu nového sdružení. Fanklub má sloužit jako platforma pro podporu fandění při utkání Pirátů Chomutov. Někteří fanoušci nechtějí být jen v roli pasivního diváka a chtějí pro fandění udělat více a hledají určitou cestu, jak toto zrealizovat, a fanklub je prostředkem pro realizaci podpory toho fanouškovského zájmu. Vedení fanklubu komunikuje s marketingovým oddělením Pirátů a chce sjednotit ideje a představy o tom, jak by mělo fanouškovské hnutí při zápasech vypadat. Fanklub nerovná se kotel. To znamená, není nutné mít na sobě dres, není nutné chodit do kotle a není nutné prokazovat tu příslušnost k fanouškovské obci jakýmkoliv jiným způsobem. Stačí se jenom aktivně účastnit činnosti fanklubu, například jenom sponzorským darem, případně být řadovým členem a podílet se na přípravě chorejí. To jsou věci, které se dějí v podstatě na pozadí a výsledkem jsou potom věci, které jsou vidět při utkáních Pirátů Chomutov. V budoucnosti určitě s pomocí klubu chceme plánovat takové speciálnější věci, jako je třeba například nějak setkávání s hráči, případně nějaké společné akce s hráči. Samozřejmě předmětem těch jednání budou i nějaké benefity pro členy fanklubu v podobě slev, ať už na vstupenkách nebo při konaných výjezdech. A proto si nenechte ujít nový fanklub a určitě navštivte jejich stránky na adrese www.pirátskeserce.cz.